Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího setkání. Právě natáčíme příspěvky do našeho online kongresu a já tady dnes vítám Martina z Mnichova. Ahoj Martine. Ahoj. Mé jméno je Kateřina Špíš-Velčovská a jsem autorkou projektu Průvodce vícejazyčnou výchovou. Martin je členem naší skupiny. Narodil se v Německu, ale umí perfektně česky. A dokonce to dotáhl tak daleko, že si v Čechách založil svoji vlastní rodinu. V Německu, popletla jsem to. V Německu máte českou rodinu, ano. Takhle. Ano. Martine, jak mluvíte se svými dětmi, když jste třeba na hřišti? Protože u nás ve škole často řešíme, že mi rodiče říkají, když jsem na hřišti, s dětma radši mluvím německy, stydím se. Co byste jim na to odpověděl? Za svoji vlastní řeč by se člověk neměl nikdy stydět, protože je to rodný jazyk a měli bychom na to být pyšní. Samozřejmě, když je u toho ještě jedno dítě, které jako česky neumí, tak na ně spolu mluvím německy, ale když jsme jako jinak, jo, tak prostě používám většinou češtinu, protože to je pro nás ten normální domácí jazyk a nevidím důvod, proč bych ho neměl používat. Protože je to je to taková srdečná zážitost, jako v němčině se říká eine Herzensangelegenheit. Záležitost. Ano, že to je jako pro mě to je jako přirozenější s mým dítětem mluvit v češtině, protože se mi to líbí. Je to takový hezčí. Naopak, když na něj mluvím německy a že jsem tady celý život, pro mě to je jako něco cizího. Já necítím se u toho dobře, protože náš rodinný jazyk je čeština. A já si myslím, že bychom se za to nikdy neměli stydět. To bylo možná za mých dob, když se otevřely jako hranice a všechno možné, ale dneska podle mě ne. Já si myslím, že můžeme být na sebe pyšní. Co byste vzkázal rodičům právě, kteří opravdu si říkají, mě je trapně, anebo dokonce se mi stalo, že mě někdo na hřišti napomenul. Proč na svoje dítě nemluvím německy? Stalo se vám třeba něco takového? Mně osobně nikdy. Já bych to ani nepřipustil. Já bych tomu člověku řekl, co vám je do toho. To je moje osobní věc, s jakým jazykem mluvím na svoje dítě. Do toho nikomu nic není. Nikomu. Já jsem strašně ráda, že tohle to říkáte, protože já tu zkušenost osobní taky nemám. Ale znám případy, kdy tu osobní zkušenost mají rodiče, ale osobně si myslím, možná, nevím, jestli mi to potvrdíte, je to i o tom, co vyzařuji. Co vyzařuji, když se svým dítětem hovořím a jaký postoj k tomu jazyku vůbec mám. Protože opravdu, jestli jsem vnitřně ambivalentní, možná, že takhle si naběhnu na vidle. Může se taky stát. Já si myslím taky, že jsou i možná rodiče, kteří spíš jako šeptají, aby to nikdo neslyšel, jo. A já mluvím z plných plic, mě to je úplně jedno. Mně to je opravdu jedno. A protože si říkám, tak volám přes celý hřiště, kde je Luvíček a Vincíček, jo. My máme prostě takových jako jazyků tady kolem sebe, jo, a všichni si mluví, jako chtějí. Proč bychom nemohli my jako Češi používat jazyk tak, jak my jako chceme? Nás je tady málo, jo, ale co tady je ještě jako jiných národností, jo, tak si říkám, a jako všichni si takto volají a jako všechno, jo, takže proč bychom nemohli i my? To si myslím já. A ještě jako nikomu tomu jako do toho nic není. Martine, já vám děkuju.
No. Slyším to od někoho, kdo je opravdu od narození bilingvní a kdo vlastně má tu možnost volby a přece jenom žije v zemi, kde ta čeština není většinový jazyk. Myslím si, že to je krásně povzbudivé. Ano. A rád to používám a my máme rádi češtinu a my to budeme používat pořád dál. Děkuji vám.